Dobrý den. Něco jsem ztratil. Možná mě s tím pomůžete. Ztratil jsem elementární slušnost mezi uchazeči o zaměstnání. Pošlou CVčko, nebo se ohlásí telefonicky na inzerát, ale nakonec na pohovor se vůbec nedostaví. Pro jednoho klienta vybíráme nové zaměstnance. Vše proběhlo tak, jak má. CVčko, první telefonát, dohoda schůzky, že dorazí a nakonec daný den, hodinu se nikdo neobjeví. Celé dny tráví na počítači, mají chytrý telefon a jim zatěžko poslat jednu jedinou zprávu. Stačí jenom napsat nepřijdu, čas managementu je drahý. Ale ani to, a to, že by se někdo omluvil, že nepřijde, tak to už bych chtěl příliš moc. Doopravdy, hledal jsem všude. Hledal jsem pod stolem, v počítači, dokonce i na serveru, jestli náhodou to není ztraceno mezi dráty, mezi vedením. Ne, nikde jsem to nenašel. To, že tohle to dělají mladší ročníky, už mě až tak moc nepřekvapuje. Ale že na inzerát, na vedoucí pozice, zareaguje člověk, který je, jak píše, v tísni, hledá práci, má kvalifikaci, proč ho nepřijmout na pohovor? Domluvíme se a co? Nepřijde. První, druhý, třetí. Z 10 dohodnutých pohovorů přišel jeden, se kterým jsme se dohodli, aby v zápětí prvého nenastoupil. To, co hledám, je elementární slušnost, alespoň oznámit nepřijdu.